Pane starosto, ve středu 15. října roku 2014 jste vystoupil ze strany ČSSD tady v Příbrami. Už jste zaznamenal, my jsme o tom s vámi hovořili, nicméně už jste zaznamenal nějaké reakce? Těch reakcí bylo skutečně hodně, ale musím říci, že s lidmi, se kterými jsem hovořil o tomto mém zásadním kroku, tak pokud budu mluvit v procentech, tak 95 až 98% můj krok schvalují. Byli to především můj voliči, kteří mi dali hlas a sdělovali mi, že dávali hlas ne ČSSD, ale můj osobě, a proto mi také doporučili, abych se svého mandátu v zastupitelstvu nevzdával. To znamená, že v zastupitelstvu bude? V zastupitelstvu budu jako nezařazený bezpartijní zastupitel. Takže to je normální post, který není nic neobvyklého. Budu mít volné hlasování, budu hlasovat podle svého vědomí, svědomí. Nebudu podřízen žádné stranické kázni, žádnému nařizování a žádným tlakům. S tím souvisí i moje další otázka. Přemýšlel jste tedy o tom, že vstoupíte do nějaké jiné strany? V žádném případě jsem to nepřemýšlel a v žádném případě nechci do žádné strany vstoupit teď. Pane starosto, rada schválila demolici budov v objektu Bytýs. Nicméně vy jste tuto kauzu nebo tento schválený bod pozastavil. Ano, já jsem svým rozhodnutím starosty města pozastavil výkon rozhodnutí příslušného usnesení o demolici objektu na lokalitě Bytýs. Tento problém nebo toto usnesení bude následně projednáváno vyšším orgánem, to znamená dalším zastupitelstvem města. Zastupitelstvo, které proběhne 10. listopadu, už bude nové? Ano, ale tento den budou probíhat pouze volební akty, to znamená, bude volen starosta, místostarostové a členové rady. A nebude to pracovní jednání, bude to pouze ustavující jednání zastupitelstva města. Další, předpokládám, jednání zastupitelstva města by mohlo být v prosinci letošního roku. Pane starosto, co vás vedlo k tomu, že jste bod pozastavil? Tak vedlo mě k tomu několik věcí. To, že tento bod byl předložen na stůl, já jsem o něm nevěděl. Dále nebylo mi ani vysvětleno, proč zrovna v tento okamžik, v těchto chvílích, zvláště po volbách, se má toto demolovat s tím, že zdůvodnění tam bylo, že objekty jsou nebezpečné, že by se tam někomu mohlo něco stát a tak dále. Já si to nemyslím. A protože je to poměrně velká částka, 5,7 milionů korun, tak se domnívám, že by to mělo být řádně projednáno s tím, že jsem ani neviděl znalecký posudek, jestli skutečně tomu tak je. A myslím si, že nové zastupitelstvo si s tím poradí.